Vážení a milí, dobrý večer. My moc děkujeme za pozvání od Ekumenické lesní školy na tady tu skvělou tradiční akci. Jsem moc rád, že se tady zase počase vidíme. Já jsem Miloš Říďa Šípek, pracuji ve Skautském institutu a jsem hrozně moc rád, že pane nás jsem pozval s takovým naším cyklem, kterýmu říkáme Skautská vize. Je takový cyklus různých debat, kde si povídáme s různými osobnostmi, které měly v historii, minulosti, co dočinění se skautingem. Skautský vizí se odehrál už asi 40 dílů. Já jsem hrozně rád, že naše pozvání k tomu dnešnímu povídání dnes přijal náš dnešní host, kterým je ředitel organizace Postbellum, která se zabývá zaznamenáváním příběhu pamětníků a jim nikdo jiný než Mikuláš Kroupa. Dobrý den. Mikuláši, než se dostaneme k paměti, k příběhům, já když jsem si pročítal tvůj životopis, když jsem se připravoval na tohle naše dnešní povídání, tak já jsem zjistil, že máš 4 bratry, 1 sestru. A když se člověk podívá na ty tvoje bráchy, tak je to taková jakoby plejáda poměrně taky velice jakoby zajímavých osobností. Janek Kroupa, známý žurnalista, Matěj skladatel, Martin filozof. Mě až úplně jako by napadlo, jestli jste s bráchama jako v pohodě, jestli jaká je mezi váma řevnivost, jestli se trošku jako nešpičkujete, kdo jako by teda dokáže víc. No, tak my jsme, myslím, rodina, která se rvala tak strašlivě, že už dneska skoro nemusíme. My jsme opravdu jako děti jsme se řezali strašným způsobem, ale dneska máme společnou řeč. Vlastně nevím téma, které by nás rozdělovalo. Opravdu ne. U nás se hodně diskutuje, sedává se na takové terase na břehu řeky, což je taková rodinná usedlost Cholín, kousek od Sedlčan, směrem, je to v jižních Čechách. A tam trávíme společné chvíle dovolené letních prázdnin, Vánoc, Velikonoc. No a tam se hodně diskutuje, tam vlastně se člověk taky mimochodem učí diskutovat, protože diskuze je hledání pravdivějšího pohledu na svět a k tomu, abychom ho našli, nepoužíváme už emoce nebo pěsti, ale argumenty. Takže už se nerveme. No, vaše rodina, že by ještě opravdu jako zajímavé těch osobností se tam nastřádalo opravdu hodně. Táta, určitě vy ho znáte, Mikulášova tátu Daniel Kroupa, založil ODA, kdy si svého času podepsal chartu 77, jestli se nepletu. Byl to disident. Ne, to se nepleteš. Byl to disident v období normalizace. Jak na tyhle ty léta vzpomínáš? Pamatuješ si to třeba jako kluk, jaký byly pro tebe 80. léta? Prostě táta byl disident, žil si v tomhle tom šedivém prostředí trochu specifický situaci. Pro mě jsou to takové jakýsi střípky v paměti. Vyskakují mi obrazy z různých chvil a slévají se mi do takového, řekněme, dávného snu, který bych charakterizoval tím, že každý den se dělo nějaké malé či větší dobrodružství. Pamatuji si, jak mě jednou táta nakládá do auta a všechno je to takový nějaký zvláštní rychlý. Vybíháme z našeho paneláku v Kloboučínské ulici v Nuslích do zadního traktu, nasedáme do malého Fiátka, což bylo naše rodinné autíčko, kam jsme se opravdu všichni vešli. Všech 5, 6, 7 lidí se naskládalo do toho malého Fiátka kulatého a táta rychlým smykem výjíždí ze dvora a my máme za úkol mávat z okýnka takovým pánům, co stojí před barákem a jedeme na Cholín, na břehu řeky. A to se skutečně stalo, ale až po roce 89, při nějaké, ani nevím, jaké chvíli táta vyprávěl někomu jinému, než jsem byl já jsem byl jenom přísedící, tak táta vyprávěl, jak nás STBáci prostě nenechali na pokoji a dělali takový hnusárny, že prostě toho chartistu sebrali v pátek odpoledne, potom, co se vrátil prostě ze své dělnického povolání, tak ho drapli, zavřeli na víkend, aby prostě s rodinou nemohl na Cholín.
A že on vymyslel takový fígl, že si jich všimnul, prostě, že tam jsou a že jsme jakhle zbal rodinu, dostal je do autíčka, odjeli jsme jim před nosem a děti mávali. A já jsem si to najednou vybavil. No jo, to je pravda. To, najednou jsem dostal smysl vlastně svého obrazu. Hodně k nám lidi chodili, protože táta pořádal semináře, bytové semináře filozofické. Přečtěte si, knížka o tom vyšla, o Kampademii, což bylo opravdu takové filozofické společenství. Táta je žák Patočky, když se rozpovídá a jde do hloubky, tak už ztrácím jaksi přehled, o čem mluví. Můj bratr, mladší bratr, který studuje filozofii, tak má jako schopnost tátou té nejvyšší kategorii potom i diskutovat, ale to už nejen ženy už tam dávno nejsou. A my ostatní, co se snažíme chytnout, tak jako v nějaké chvíli už to vzdáváme. Ale bych dopověděl jenom to, že táta se opravdu velice snažil s mámou nás držet stranou od toho. Já jsem na táboře, protože nás rodiče posílali v létě na podnikový tábor Albatrosu, tak tam jsem s bráchama velmi pyšně o tátovi říkal, že je artista. Nevěděl jsem, jestli žongluje nebo jezdí na nějaký vysutý tyči nebo lanu. To jsem nebyl úplně odpovědět s čistým svědomím, ale protože jsem někde zaslechl, že táta je artista, samozřejmě je artista. A vím, že jeden z těch vedoucích mi říkal, tohle o tatínkovi radši neříkej. Miku, když jsme se k té chartě dostali, jestli se nepletu, vy jste teďkom nedávno organizovali setkání vlastně těch lidí, který, když odskočíme o to ještě od těch příběhů, nebo jste teďkom organizovali setkání chartistů, jestli se nepletu, to musí být vlastně neuvěřitelný zážitek, ne, když se ta skupina lidí potká. To je skvělý zážitek. Člověk opravdu si uvědomuje, když začne poznávat třeba právě to období normalizace, jak moc si máme vážit lidí, kteří byli odvážní a rozhodli se svůj život osvobodit a podepsali chartu 77. To osvobození spočívalo pro mnohé právě v tom, že najednou přestali lhát, tomu režimu se postavili a řekli, už si můžu říkat, co chci, protože když už mě zavřete, tak kvůli chartě. Jo, já už mám vyřešeno, já prostě půjdu do těch dělnických povolání, já na tu kariéru kašlu, já prostě s tímhle režimem a marazmem prostě spolupracovat nebudu. V žádných okolnostech prostě podepíšu tu chartu a budu s tím samozvancem. No a když jsem si uvědomil, nebo bylo to samozřejmě na prosbu táty, že vlastně se nikdy chartisté v nějakém co možná nejúplnějším složení nikdy nesetkali a že přece jenom je výročí 40 let a táta a spoustu dalších přátel a pamětníků, se kterými mluvíme, tak měli prosbu, aby se setkali s lidmi, se kterými se opravdu leta neviděli. Protože Postbellum má nějaké donátory, tak jsme je požádali, jestli by byli ochotni zaplatit ten večer, protože to nebyla ale úplně levná záležitost. Nicméně pak přišlo mnohaměsíční období, kdy jsme hledali a scháněli všechny signatáře. Stali jsme se vlastně společně s Libri Prohibiti, panem, kterou vede, teda tuto knihovnu vede Gruntorát, tak jsme Postbellum a Libri Prohibiti, dvě instituce, které vlastní a spravují nejúplnější databázy signatářů, máme na ně kontakty a to je pro nás, pro Postbellum, velice cené. Dají se charakterizovat nějakým způsobem příběhy těch lidí, kteří tu chartu podepsali potom v roce 89, tak do toho roku 89 to bylo asi je dost spojovalo to, že ten režim je nenáviděl a trošku nějakým způsobem ostrakizoval. Ale co se s těmi lidmi vlastně stalo v roce 89? To je hrozně zajímavé. Já tam viděl úplný bezdomovce, jo? Lidi, kteří nemají peníze, žijou úplně na dlažbě, zapáchají. A pak tam byli prostě multimilionáři. Lidi, kteří po revoluci dokázali vydělat peníze. Jsou tam lidé s velmi ostrými levicovými názory, až bych řekl na mě příliš, jsou tam zase extrémní pravičáci. A přesto ti lidé mají k sobě úctu,
respekt, jsou ochotní si v diskuzi vyměňovat názory a hádat se, ale všechno je to neseno v takové laskavé, milé atmosféře, protože něco spojuje. A to je opravdu ten marazmus, co prožili v době normalizace. Kdysi se mě někdo, nebo teďka nedávno se mě ptal jakýsi novinář, zdali bych našel paralelu k Hartě 77, co se týče současnosti. Já jsem fakt hledal, jestli něco takového, no prostě samozřejmě není. Paralela prostě v této společnosti není, protože tenkrát ti lidé neměli zastání ani doma, ani v zahraničí, opravdu byli absolutně izolovaní a byli sami v tom boji proti tomu režimu. Samozřejmě sami v tom slova smyslu, že ten dizen byl nějak rozšířený a spoustu lidí je podporovalo, ale přece jenom ten režim byl aspoň zdánlivě nepřemožitelný. A přesto se mu postavili. Mikuláš, takový nejznámější projekt, za kterým ty stojíš, samozřejmě většina lidí je zná jako Hlas z rozhlasu, z toho pořadu Příběhy 20. století, ale tenhle ten příběh čerpá z obrovské sbírky vzpomínek, která se jmenuje Paměť národa. Je to projekt, který už běží řadu let a pokud se nepletu, tak v tuhle chvíli je to databáze už přes 5 000 pamětníků, kolem 5 000 pamětníků. Vzpomněl bys na to, jaký byl ten první příběh, který si vyprávil, tím vlastně způsobem zaznamenal vlastně? No to je otázka, už jsem dlouho nedostal. Já samozřejmě ty úplně první si tak jako matně pamatuju, ale myslím, že jeden z těch úplně prvních mě vyhodil pamětník. Prostě jsem přišel, jel jsem až do Karlových Varů, hledal jsem nějakého válečného veterána. A když jsem tam přijel, byli jsme domluvení, tak jsem zazvonil a on otevřel okno a řekl, ať se obrátím na tiskového mluvčího České obce legionářské. Zavřel okno. Já jsem měl hodinu a půl, žil za ním a najednou obrátit se na tiskového mluvčího. No. Ale z toho výletu do Karlových Varů, to byl opravdu jeden z těch prvních před 15 lety, tak si pamatuju opravdu strašně silný příběh. Jmenoval se Alexander Gajdoš, už je také po smrti. Tenkrát vedl židovskou obec v Karlových Varech. Nesmírně strhující příběh. Dáš mi 5 minut? Povídej. Vyprávěj. 5 minut. To je profesor. Obvykle jsem zvyklý na 50 minut, ale zkusím to zkrátit na 5. Alexander Gajdoš byl mladý člověk z židovské rodiny na Slovensku, jehož v roce 1942 s jeho rodiči transportovali do jednoho sběrného tábora, ve kterém teda lidé umírali hlady a tak dále. Byl to tábor, ze kterého odjížděly transporty pak dál na východ, nejčastěji do Osvětimi. A přesto se stala taková věc, během Slovenského národního povstání se asi na 3 dny ten tábor otevřel. Najednou byli ti lidé svobodní a jak jistě možná někteří, co znáte dějiny, moderní dějiny, tak to bylo pár dnů, kdy ti lidé utekli z těch lágrů a utíkali do hor. A najednou se ti lidé museli o sebe postarat, takže se tam opravdu zahrabávali, dělali si bunkry a měli pocit, že bylo léto, že jo, 44. A že prostě během pár týdnů jak si válka skončí a oni budou svobodní. Gajdoš s jedním kamarádem takhle utekli do hor, postavili si zemlianku a celé léto si do té zemlianky schromažďovali jídlo, aby přežili zimu, protože odhadovali, že to ještě teda nějakou chvíli potrvá. Nakonec se jednoho dne, když už teda napadl první poprašek sněhu, tak si řekli, že půjdou naposledy do vesnice žebrat o jídlo. Když se šli dolů, bylo to samozřejmě z toho důvodu, aby nenechávali pak stopy, měli plán, že na 3 měsíce se zavřou do toho bunkru, prostě s tím jídlem vydrží a pak prostě přijdou do světa, který už bude svobodný a bude konec války. Průšvih byl v tom, že tam objevili selku, mladou, hezkou, která jim nabídla 2 postele, peřiny, a to už tíhle mladíci opravdu dlouho neviděli. Oni se osprchovali, dostali najíst a lehli si do peřin. A tomu neodolali.
A ráno je vyzvedli nacisté vojáci, kteří je zatkli a odvlekli do sběrního tábora dalšího. A vzhledem k tomu, že do toho sběrného tábora dorazili v noci, tak se stalo, že je nezapsali. A zavřeli do takové hromadné cely a tam byli nějaký dozorci, velitel toho tábora byl prostě fanatický nacista, který dělával, že se se svou partou opíjel a pak v noci jen tak z plezíru vytahávali z té své nacistické kartotéky papíry a ty jména vytáhli, ty lidi vytáhli na dvůr a zastřelili. A takhle opravdu on zůstal v té celé pouze s tím kamarádem. Vysvětluje si to tím, že prostě ho neměli v té kartotéce. A když nebyl v té kartotéce, tak ten člověk řekl pro pána Jana, já vás tady nemám, tak tady nemáte co dělat, tak vypadněte. A on se dostal z toho lágru tímhle záhadným způsobem, ale on jim řekl, opovažte se jít na východ, budete na západ. Na východ samozřejmě je tam tu táhla rudá armáda. Oni samozřejmě jako vyšli před věznici, otočili se a šli na východ. Jenomže stalo se, chtělo se mu strašně na záchod Alexandru Gajdošovi, sundal si kalhoty, zalezl za křoví a zrovna při jeho potřebě, tak se tam objevila jednotka Wehrmachtu, která ho prostě samopalem zatkla, odvlekla zpátky do toho lágru, ze kterého právě byl propuštěn. A ten velitel měl na výběr, buď to bude říkat, že mu utekli dva vězni, anebo bude se tvářit, že je propustil. On zvolil tu druhou verzi, tak vynadal těm vojákům, řekl, co si to dovolujete. Já jsem tyhle propustil, to jsou moji pomocníci a tak dále. No a opravdu je propustil a Alexandr Gajdoš opět se vydal na východ s tím svým přítelem, ale tentokrát zvolil opravdu přímou cestu do hor a tam našli nějaký takový tábor ležení partizánů, asi já nevím, 15 mužů v nějaké větší zemlance a ti řekli, hlejte, už tady není místo, musíte jít vejš do těch hor, tam je větší ležení, tam se o vás postarají. Tak oni vyšli tu noc ještě nahoru a tam byla prostě obrovská pitka. Jo, tam lidi chlastali nějaké samohonky, bylo tam spoustu Rusů a byl tam nějaký správce, jo, který nebyl v uniformě nebo neměl ty vatované baťáky prostě na sobě a řekl, hejte, vy tady nemáte co dělat, my vás prostě sem nemůžeme přijmout, jo, běžte kamkoliv, ale tady prostě nebudete. Oni říkají, no neblázněte, my chceme s váma bojovat, my chceme být partizáni, my jsme prošli těma lágrama, já prostě mám nenávist vůči nacistům a budu bojovat. A on řekl, hlejte, vám je prostě 19 let, vy nemáte tady co dělat, prostě běžte zpátky dolů. Ale oni se nedali. Nakonec ten člověk je prostě zavedl do nějaké prostě teda nějakému potoku, oni se umyli, dostali nějaké nové oblečení, dostali najíst a v noci prostě, kdy chtěli tak jako se připojit tomu družnému partizánskému ležení, tak ten správce nebo ten jakoby ten, co je tam provázel, řekl, že definitivně se mají zbalit a jít zpátky dolů do té zemlanky, kde odkud je vyhodili, kde bylo těch 15 mužů. Oni nakonec řekli, no tak to se tady budeme prát, nebo co, tak nakonec teda se šli dolů, tam přespali, ale řekli si, ne, to si nenecháme líbit, půjdeme zpátky nahoru. Vyšli nahoru a tam byli všichni podřezaný. Tam prostě nikdo nepřežil. Tam byl jediný, kdo chyběl mezi těma mrtvolama, tak byl ten správce. Ten člověk byl pravděpodobně konfident gestapa, který prostě jednoduše nechal tam opít ty partizány a přesně čekal na tu chvíli. A z nějakého zvláštního důvodu se v něm probudilo takové lidství, že ty dva židy mladý prostě zachránil. Jo, řekl jim, běžte dolů, nesnažte se tady jako dělat hrdiny. No a Gajdos říkal, že pak to vyšetřovali, Rudá armáda nic pořádně nevyšetřila, ale skutečně jsem našel nějaké dokumenty k tomuhle případu, zahynulo to něco přes 300 lidí, jo, to je prostě, a byli opravdu podřezaný, jo, to ve spánku nožem, takže vlastně se ani nestřílo. Tak to byl jeden z těch prvních příběhů. Jako docela fascinující příběh. Teď si Mikuláš prostě vyprávěl spoustu takových příběhů, samozřejmě jakoby
různých, řekl bych, jako hrdinů nebo obětí těch režimů, že vaší zásluhou spousta takové příběhů z toho světa nezmizelo, třeba nezmizí, ale vybavuješ si opravdu příběh nějakého, opravdu jako antihrdiny. Jsou vlastně lidi, kteří vlastně z nějakého společenského pohledu jako selhali vůči různým hodnotám, jakoby vyprávět o těch svých selháních? Já nejsem soudce. To je jedna důležitá věc, kterou v Postbellum považujeme za takový etický kodex. My prostě ty lidi nesoudíme, ale pochopitelně se nedokážeme úplně nevyhnout nějakému prostě přirozené reakci na některé věci, které slyšíme nebo které zjišťujeme z archivů, které vlastně vyplývají z té dokumentace toho příběhu. Co mi opravdu nejvíc vadí, je relativizace. Já dokonce dokážu pochopit, a mluvil jsem opravdu s řadou udavačů státní bezpečnosti, ať to byli teda tajní spolupracovníci, agenti. Dokumentoval jsem příběhy i důstojníků ministerstva vnitra, tedy těch operativců, těch důstojníků, kteří vyvíjeli tu operativu vůči disidentům a vůbec obyvatelstvu v době normalizace nebo v době komunistického režimu. No já prostě bych samozřejmě mohl vyprávět řadu těch povah. To si klidně jeden vyber a vyprávět. Jeden můžu zmínit, tak jako nejobvyklejší u nich je, někteří opravdu toho litují, to je taky překvapivé, že jsem se setkal s řadou STBáků, kteří velice litovali, nahlíželi na svůj život takovým vlastně docela dojemným způsobem, že jim to opravdu hrozně líto, co páchali ve svém životě. Že dnes teda prohlídli a nedokážou poznat toho člověka, který to dělal. Ale pak máte lidi, kteří vlastně vykládají svůj životní příběh jako souhru profesionálních nebo souhru nějakých událostí, které je přivedly k tomu, že se z nich stali profesionální policisté, kteří vyvíjeli jakousi službu, kterou potřebuje každý stát. A to relativizování, že komunistický stát je vlastně to samý jako kapitalistický, že se akorát změnili jako režimy a nic jiného a že by vlastně sloužili dobře i tomu dnešnímu režimu, kdyby o ně býval stál. Jo, ta neschopnost nahlédnout na tu vlastně zločineckou partu a to období, to je horor vlastně, v čem ti lidé žili. Měl bys opravdu třeba příběh jednoho takového člověka, který tě jako šokoval v tom vyprávění, takovýmhle nějakým opravdu, jakože odhalil něco, co prostě pro to bylo... Šokoval. Oni vás nešokujou, ti lidé. Oni prostě vypráví svůj příběh a když to chápou, proč to vypráví, tak nikdy nešokují. Oni prostě vypráví svůj příběh a vždycky ho tak nějak zaobalí. Samozřejmě se každý z nás dopustil řady prostě věcí, které lituje. Ti STBáci se ale vyznačují tím, že úplně v klidu vám řeknou, ničeho nelituju. Jo, což je první vizitka toho, že tam něco nějak jako hapruje. Tak Jaromír Ulč, člověk, který vychováván maminkou, tatínek byl vojenský rozvědčík, komunista, maminka také komunistka, tatínek byl opilec, který se o rodinu nestaral, maminka byla zaměstnána na Národním výboře v Praze 6, předsedala jakési komisi, která dohlížela na nějaké prostě doktríny ve vzdělávání a tak. Tenhle synáček, který rostl do krásy, byl to opravdu velmi pohledný muž, metrosexuál se dnes říká, opravdu podle těch fotek, jako člověk musí říct, že teda ten člověk si zakládal na zevnějšek a on vlastně prožíval takové dva životy. Jeden život byl obyčejného mladého člověka, který má rád big beat, učil se na bicí, má rád tramping, chodil s partou do lesa a dělali si vohníčky a opejkali buřtíky a hráli na kytary bednu od whisky.
a vystudoval, jo, studoval nějaký učňák a vlastně těšil se na vojnu, protože to si pamatoval, že táta mu říkal, vojna, to není kojina, vojna z tebe udělá chlapa. A vůbec jako nějak měl k těmhle věcem celkem blízko. A na vojně zjistil, že se musí naučit takovému nejenom přizpůsobování se, ale využívání té situace. Velmi rychle si tam našel svoje místo a nejlepší se mu zdálo být prodavačem v armě. Takže on si tam vydělal nějaké peníze, kšeftařil tam, jo, začal si zařizovat prostě svoje vlastní kšeftíky. Velice mu to vynášelo. On prostě vlastně všechno vidí, že umět se v tom pohybovat, to je to profesionální. Jo, mít nějaké hodnoty, nějaké zásadovost, to prostě nikdy u něj nebylo. Od začátku prostě nic takového pro něj neexistovalo. No a tam si ho vyhlídli, samozřejmě, když končil, protože a po vojně samozřejmě právě u těch vojáků lovila státní bezpečnost své budoucí žáky a poté prostě kolegy. No tak si ho vybrali nejdřív k 10. správě státní bezpečnosti, což byli odposlecháři, technici, takže on jezdíval na Zelenou horu, což byly takové boudy s vysílačkami v přísně hlídaném střeženém prostoru. Tady jsou starší lidé, kteří určitě vědí, ty odposlecháři na krátkých vlnách sledovali vysílačky pohraničníků na německé straně, ale i diplomatů, oni měli opravdu velikánský dosah. No a on se učil německy, anglicky, naučil se naladit si Luxemburg, takzvaný Laxík, což bylo rádio západní, které pouštělo všechny ty písně, které tady se přísně zakazovaly, takže měl sérii všech Rolling Stones a Beatles a rock'n'rollu, jaký neměl nikdo. Jo. A on teda jako bubeník měl nějakou kapelu, tak kámošům dával kazety, oni ho obdivovali. No a samozřejmě chtěl dělat kariéru u toho ministerstva vnitra, za chvíli mu nabídli, aby postoupil ke druhé správě státní bezpečnosti, stal se nejdřív takovým jaksi poručíkem, který tak jako nejdřív nosil kafe a učil se, pak přebral první agenty a zaměřil se na odbor proti církvím, proti nekřesťanským církvím, teda proti nekatolickým církvím. Takže on měl evangelíky na srosti, takže pronásledoval Reicharta, teda Karáska a podobné lidi. No a naprosto bezskrupulózním způsobem je vydíral. Mimochodem k jeho povaze je, že on byl člověk velmi nevěrný, to znamená měl své milenky, žil velmi divokým způsobem, velmi divokým, velice rád si užíval alkoholu. Vždycky on odjížděl na ty, jak si on vždycky říkal doma, jede na stavbu. Jo? To znamená, že odjede na třeba měsíc pryč. A to byl vlastně na té Zelené hoře. On říkal, no tam jsme měli služby, já nevím, 3 dny, potom 2 dny jsme prostě měli volno v kasárnách a to jsme chodili na diskotéky a holky jsme balili a tak dále. No a měl spoustu milenek, jednu mimochodem právě u státní bezpečnosti. No a jeho hlavním jako způsobem, jak lámal charaktery jaksi posluchačů semináře teologie, bylo, že odhaloval jejich milenky a na to je vydíral, že prostě to prostě dá jejich představeným nebo manželkám a tak dále. Nasazoval sledovačku a vůbec žádný rozpor v tomhle neviděl. Byla to pro něj metoda, jak prostě lidi zlomit. No, mě na něm vadí vlastně, nebo vadí. Vlastně mi přijde, že on popisuje podrobně ty metody, jak to dělal, k čemu to vedlo, jak si často dělal, že vypouštěl různé lži a sledoval, jak ta lež se bude šířit v tom dizentu a jak se bude vracet. Jo, to jsou zajímavé metody, které oni prostě celkem ovládali.
No a jak se spoustu lidí dostávalo do úplně do problémů kvůli úplným banalitám. A jak vlastně dokázali využít prostě úplných banalit, jako kolik cukru si dává člověk do čaje. On říkal, helejte, já jsem si toho svého udavače vyslechnul a tyhle věci mě zajímaly, protože když potom vyslýcháte nějakého rezidenta a řeknete mu, tak tady máte čaj, chcete cukr? A já hned musím říct, a to víte, že máme a hned dvě kostičky. Víme, že si dáváte dvě kostičky. Tenhle, jenom tato informace, když je banální, nikomu nemohla ublížit, tak mohla zlomit prostě toho člověka u výslechu, protože si řekl, pro pána, oni vědí úplně všechno. Oni vědí, kolik si dávám cukru do kafe nebo do čaje. No, tohle přesně oni s tímhle uměli pracovat a vydíral samozřejmě přes děti, jo, opravdu ty nejhnusnější metody, které si umíme představit. Mimochodem, on teda s tou jednou milenkou nakonec utekl svojí ženě a ta milenka ho hrozně teďka na konci života trápla. On umřel asi před půl rokem, spadnul ze švestky, po revoluci dělal exekutora. Jo, to je zajímavé, oni prostě ty estebáci se našli v tomhle oboru. Jo, prostě tak tam jich je. Kolaši, díky za tohle vyprávění. Zbytek příběhu pana Úče najdete na Paměti národa. Vy jste se přednedávnem pustili na to pole výchovy a vzdělávání, pokud se nepracu, rozdělili jste projekt, který se jmenuje Příběhy našich sousedů, kde týmy žáků, studentů vlastně vyráží do terénu a mapují příběhy různých pamětníků. Tady určitě nepochybně sedí celá řada lidí, kteří aktivně pracují s oddílem a třeba by se v tom nějakým způsobem inspirovali. Jaký máš vlastně jako dojem z toho vztahu mladých lidí k paměti? Vlastně, jakým způsobem oni hodnotí tu totalitní minulost, jestli vlastně vůbec nějak? Příběhy našich sousedů je projekt, který trvá půl roku. Musí si ho objednat vlastně starosta u nás, část se musí zaplatit hold z města a my půl roku vlastně učíme na základních školách toho regionu pedagogy a žáky. Vytvoříme vždycky z nich týmy a ty mají za úkol objevit starého člověka, jehož příběh zdokumentují, nebo my jim pomůžeme najít zajímavého vypravěče. A následně vzniká z té nahrávky a fotografické dokumentace fotoreportáž nebo rozhlasová reportáž, televizní reportáž. A závěr po půl roce se sejdou všechny ty týmy takhle v jednom sále a ty žáci mají za úkol během 3 minut ten příběh publiku představit, tedy musí zvolit tu nejzajímavější formu. Je to také jedna z zajímavých a důležitých řekněme, fází toho projektu. Já mám z toho obrovskou radost, ten projekt se daří, každý rok zasáhne něco kolem 2000 žáků, stovky pedagogů se do toho zapojili a vlastně se ukazuje, že na pozadí jednoho příběhu lze objevit celé 20. století. Na pozadí jednoho příběhu lze objevovat principy občanské angažovanosti, občanství, ty žáci se baví o tématech, které prostě doma neprobírají. Co je to vlastenectví, co je to svoboda, co jsou to lidská práva a podobně. To jsou, myslím, věci, které patří sice třeba do občanské výchovy, kterou žáci považují za něco obskurního a něco, kde se můžou v hodinách bavit a vůbec se to nezajímá, protože ty učitele vlastně neumí tyhle témata jaksi zajímavě převyprávět. A opravdu žáci to většinou považují za něco podružného, na rozdíl od matematiky, fyziky a tak dále. No a pak samozřejmě ten projekt zasahuje i téma dějepisu a etické výchovy. Myslím, že je to projekt, který by bylo báječný rozšířit na každou základní školu. Pocit z toho mám velmi dobrý, ty žáci nejen tedy objevují nové dobrodružné strhující příběhy, objevují na pozadí toho příběhu kontext 20. století, principy totalitních režimů, ale do jisté míry, když to beru vážně, tak těch závěrečných prezentací se docela často setkávám s tím, že si říkají, nebo to tam jakoby vznesou takovou věc, jak bych se zachoval já jako, jo, v takové situaci. Totiž to je mnohem přirozenější pro děti nebo pro
dospívající než pro dospělé, že když koukají na film nebo čtou knížku, že se vžívají do té postavy, do toho hlavního hrdiny. To je hrozně důležitý a hrozně vzácný a myslím si, že to jim může vytříbit charakter, protože člověk na základě těch příběhů poznává sám sebe. Jo, najednou, když si položíte tu otázku vážně a promýšlíte, co byste dělali v takové situaci, tak jako člověk si musí uvědomit, že některé věci by možná nezvlád, že je potřeba se na ně připravovat. Jsme u skautského buď připraven. Připrava vlastně hrozně zajímavý v tomhle, co jsi říká, že vlastně mapujete opravdu tisíce příběhů lidí, kteří v totalitních režimech byly vystaveny nějakým tlaku, vlastně měly nějaký hodnoty a ty hodnoty byly vystaveny nějakým tlaku. Co podle tebe z člověka dělá hrdinu? Vlastně? No, to jsem se ptal mimochodem o Tima Hadera, což je katolický kněz, tuším, že před 6, 7, 8 lety zemřel. Člověk, který byl odsouzen na doživotí, šlo mu o život u soudu v 50. letech, nesmírně činorodá postava v disentu doby normalizace, takový ten dělník disentu, katolický kněz, který tvořil takovou partu kolem zvěřiny, patočky a spoustu dalších. Byla to taková vlastně katolická. A kdo se kolem nich každý disident, se kterým jsem si povídal, tak se kolem nich nějak mihnul. Jo, a Ota Mádr mi na to odpovídal, hrdina je i ten malý kluk, který si dokáže něco odepřít. To hrdinství může být možná zdánlivě malinké, ale důležitý je volit adekvátní reakci vůči situaci. Někdy je potřeba opravdu tvrdě se postavit a trvat si na svým. Někdy je správnější ustoupit. I hrdina se může bát a mít strach, ale hrdinství, já myslím, že to je projev jednoznačně hluboké vnitřní svobody. Máme svobodu vnější, ale člověk může mít svobodu a ta je možná důležitější, ta vnitřní. To není, že člověk si může dělat, co chce, ale svoboda je to, že nepotřebuje pána nad sebou, že dokážu já sám sebe kontrolovat a vést a jediný, co mě velí, je moje svědomí. No a podle toho taky se chovám. No a takže hrdinství je vlastně projev z mého pohledu, projev svobody. Jste zmapovali opravdu tisíce příběhů lidí, kteří se ocitli třeba v nějakých mezních situacích, kdy vlastně to, že jsou to nějaké mezní situace, se často možná mohlo ukázat až jako zpětně, jsou to opravdu momenty, které mají nějaký dějný význam třeba prostě. Kdyby jsi představil sám sebe třeba řekněme za 30 let, jo, a vlastně by si dělal to samý, co dneska. Myslíš, že vlastně jako s perspektivou za 30 let jako se odehrává dnes teď a tady něco takového, jako, co má takovýhle prostě mezní charakter, nebo opravdu, že v takovém třeba zvláštním bezčasí, kdy se opravdu to s naší svobodou nebo demokracii nemusíme strachovat? Ne, strachovat se jednak musíme každý den, každé ráno se člověk má zapřemýšlet, co by měl udělat, aby konal správně a dobře. A rozhodně nežijeme v době, kdy si můžeme malovat, že se nic nemůže stát a jsme sice součástí dvou nejzajímavějších společenství států v dějinách lidstva, což je Evropská unie a NATO, ale přesto můžeme také najednou nečekaně, možná nečekaně o všechno přijít. Toto nás prostě dějiny učí, zvlášť ty dějiny 20. století. Když posloucháte vyprávění lidí o první republice, tak si říkáte, ti lidé žili v naprosté iluzi. Ještě ve 37., ve 38. ještě
si jako spoustu lidí malovala, že vůbec nic se neděje, že jenom nějaký blázen je v Německu, ale to vezme čas. Jo, to mnoha, řekněme, aspektech lze vidět, že jsme opravdu ve vážné situaci, co se týče Ruska. Velice nedůvěřuji a obávám se všech těch xenofobních nálad, které se ve společnosti v posledních letech vyostřily. Velice se obávám koncentrace moci, která se zde personifikuje do téhle bývalé, do bývalého agenta státní bezpečnosti, který si říká letos o premiérské křeslo. Stejně tak mám obavy nad tím, jak se společnost rozervala na města a vesnice, a zvlášť tedy Prahu a to okolí, to je prostě děsivé, co se děje. No a člověk má přemýšlet, jak ty věci srovnávat, jakým způsobem může přispět k tomu, aby se ty věci dávaly do pořádku. Ale spoustu věcí už ty dějiny, to lidstvo má za sebou. To člověk by si měl uvědomit, že ty zkušenosti předešlých generací jsou v mnohem slova smyslu přenositelné. Ať je to taxenofobie, ať je to třeba teďka ten poslední návrh, že se máme teďka všichni ozbrojovat a bránit se, to je prostě přesně velice podobná situace, jako bylo v Německu. Jo? Také byli v ohrožení, najednou prostě pochodovali po ulicích ozbrojené jednotky. Mnohé věci se dají teda opravdu v té historii určité paralely najít. Tím, co děláte, nepochybně do té občanské debaty vlastně vstupujete. Vy vyprávíte příběhy, nějakým způsobem interpretujete. Co myslíš, že je vlastně jako role toho občana v tom demokratickém prostředí? Jakým způsobem se má zasazovat o demokracii? Já myslím, že největší průšvih se děje už na základních a středních školách. Na základních školách by se měly vyprávět příběhy, na kterých lze ukázat, co jsou lidská práva, ta původní lidská práva. Podle mého stačí, aby ten žák v té deváté třídě věděl, že lidská práva jsou ty původní tři, právo na život, právo na majetek a právo na svobodný projev. To, že je nedokáže odargumentovat nebo nedokáže úplně říct, co se tím přesně myslí, ale má třeba nějaký příběh už v hlavě, třeba právě toho 20. století, tak to je, s čím by měl odcházet na střední školu. A na střední škole by se opravdu mělo velice pečlivě dbát na to, že nejenže ten žák, ten student to dokáže odargumentovat, ale chápe jednu zásadní věc, a to je, že jeho konkrétně se týká to, jak bude ta společnost vypadat. Že prostě ta angažovanost té politice, vystupování, vědom si svých práv je naprostým zásadním klíčem k tomu, že o ty práva nepřijde. Já dám takový příklad. Kdybychom si tady v kině řekli, že okolní svět vůbec neexistuje, a žijeme tady jenom prostě my, tady v tom, co sedíme teďka. Tak aby se z nás nestali zvířata za čas, protože to by se stát opravdu mohlo, protože bude docházet jídlo, někdo se nebude mít rád a tak dále, tak si musíme říct několik věcí. A první, co bychom si měli říct, že teda jsme lidé. A co teda definuje jako lidství? A z toho světové společenství si právě řeklo, že člověka definují lidská práva. A ty se týkají úplně každého člověka. Ať je to prostě člověk, který žije v Indii, v Tramtári, v džungli, nebo prostě v civilizované zemi. Prostě se týká úplně každého, protože to je člověčenství. A proto je to nepřenositelné. My se nemůžeme stát otroky sami, že se rozhodneme, že chceme být otrokem. To prostě také nejde. A jestliže my si konkrétně řekneme, já jsem člověk a mám ta práva,
tak musím i druhému člověku přiznat ta práva. To znamená, i ten uprchlík má svoje práva. Protože i já můžu být uprchlíkem, protože já vím, že to je člověk. A já se k němu musím chovat jako k člověku. Já to říkám to, protože se domnívám, že se všech, řekněme, bezpečnostních rizikových obdobích, kdy se opravdu děje, těch uprchlíků je moc, nejsme schopni ubytovat úplně všechny a musíme mezi nimi rozlišovat a musíme velmi prakticky ty věci řešit, tak má strašně snadnou půdu právě ta nenávist, ta xenofobie, která vlastně řekne úplně jednoduchou věc, to nejsou lidé, respektive ti si nezaslouží náš soucit, naší humanitu, my je opravdu můžeme zahnat do těch koncentráků. A vlastně jsem úplně zděšený, kolik lidí to bere. Kolik lidí vlastně je ochotno přitakat k takovému postoji. No a toho jsme teďka svědky a dějiny nás opravdu učí, jakože v takové situaci je potřeba být velmi aktivní, velmi aktivní. A tyhle věci říkat, hádat se, vysvětlovat, psát, mluvit, dělat oddíly, zakládat občanská sdružení, budovat občanskou společnost. Neziskovky. Jo? Ten útok na neziskový sektor, který zde sledujeme z různých i politických, i novinářských stran, tak je podle mého soudu strašně nebezpečný. To prostředí mezi rodinou a státní mocí je přece občanská společnost. A ta se jinak necharakterizuje než tak, že se lidé dají dohromady, protože mají nějaký společný zájem. A ten společný zájem se snaží prosazovat, mluvit o něm, šířit ho, přitahovat další lidi. A tohle z toho spolkaření, a ať je to politický, nebo charitativní, nebo jakýkoliv jiný, je nesmírně důležitý pro život občanské společnosti, že se spolu scházíme. Scout, jeden z nejlepších, opravdu nejlepších občanských společností, anebo je základ, úplně taková míza té občanské společnosti. Sokol samozřejmě také, ale ten scout je dneska podle mého soudu na prvním místě. Pojďme se vlastně tohle z toho klidně předržet, tady jsme už v nějakém scoutském společenství. Mluvíme o neziskovkách, o občanském sektoru. Jakou roli vnímáš scoutů v současné společnosti? Jak vnímáš roli Junáka jako organizace v současné společnosti? Sám si prošel scoutským oddílem? Vlastně, pokud se nepletu. Já jsem scoutoval asi 15 let, hned po revoluci, nebo v 93. Já jsem vždycky hrozně si přál být scoutem. U nás v rodině už za bolševika se šeptalo vlastně na tom Cholíně, že Petr byl skautem a já jsem tak, jako jsem se ho jednou přišel tak opatrně zeptat, co to vlastně skauting je. Hrozně jsem si přál být skautem a pak se mi dostali do ruky pochopitelně Foglarovky a v 8. třídě jsem úplně žil psaním deníku a nejvíc jsem si ze všeho přál, že si uspořím na nůž, který bych měl takhle jako k pasu přidělaný a budu mít svůj stan. A měli jsme takový dva kamarády a tak jsme si říkali, že největší sen až byl prostě mít batoh zbalený se stanem a vyrážet někam na výlet. A pak jsme se chytli právě oddílu, zaplať pámu za něj Černý šíp, který vedli kluci, který mimochodem pochází z rodiny politických vězňů. Otec jich byl zavřený za bolševika, ještě strýc a velice statečná rodina, velice dobře vedený oddíl. Byl to takový vlastně dost katolický oddíl, ale vedený velmi, možná by si dneska mohlo říct, skautsky konzervativně. Všechny zákony jsme se museli naučit, učili jsme se morzeovku, signalizaci, všechny tyhle dovednosti a zároveň jsme prožívali naprosto fantastické zážitky. Dvakrát po nás stříleli, co se ještě dělo, párkrát jsme se porvali, protože samozřejmě jsme si potom jako roveři nenechali nic líbit nikde, co jsme ještě zažili. No, bylo to skvělý a já si to pamatuju jako lekci charakterovosti, zásadovosti, že člověk má mít nějaký pevný řád. Myslím, že skautské desatero, to je prostě
opravdu tak dobře promyšlená věc, tak zajímavá heslo skautské, buď připraven, skautský slib, to prostě jako kam se na něj hrabe vojenský, jo. Skutečně si myslím, a vůbec ten základ toho skautingu dává důvod. Skauti byli, že ty kluci, co běhali někde v tom opevnění a vyřizovali ty vzkazy těm jednotlivým oddílům při obraně pevnosti. A pak je to vlastně úžasná organizace s naprosto fascinujícím osudem. Tam jsou tak strašně silné příběhy, takže já se hrozně rád hlásím ke skautingu a skaut by měl v dnešní chvíli, jak říkal Antonín Huvar, také skaut, katolický kněz, politický vězeň. Skaut má vychovávat, jak on to říkal, tak teď mě dej chvilinku, já si to říkal skvěle. Nikoliv k pokládání káblů, ale k tomu, aby byli vůdci. Jo, on to tak, možná jsem to neřekl tak hezky, jak to řekl on, ale prostě měl na mysli, abychom si byli vědomi toho, že dobrý skaut prostě jednoduše se přirozeně stává vůdcem v té společnosti. Díky moc, já bych si dovolil položit teď ještě jednu otázku, pak bych rád dal prostor i vám, abyste se mohli Mikuláše zeptat na něco, co vás třeba zajímá. Mikuláši, máš pocit, že tě skauting vybavil něčím, nějakou dovedností, něčím, co je pro tebe zásadní dneska v tom, co děláš? Tak v baťuhu mám KPZ-ku, lékárničku, spoustu ještě jiných, nůž. Vždycky. Byla na nějakém vejletě, přiznej se teď. A ne, já to nosím vždycky. Nefakt, já mám baťoh plný skautských propriet, bez kterých nejdu ani do práce. Nevěříte, já to ukážu. Potřeba říct, že Mikuláš má kancelář na malý straně, takže tam určitě takový nebezpečný prostor. No tam my furt bojujeme, protože jsme přímo naproti parlamentu, prosím tě. Oni tam sledují, kdo do toho parlamentu chodí a tak nějak to kontrolují. No, tak já Mikuláši, díky moc. No, máš něco k tomuhle ještě? Ne. Tam mě dokejval, že chce vidět jako ty věci. Že mi nevěří. No tak já to ukážu. Tak dáme prosím. Když to jinak nejde. Čaj. Lékárnička. KPZ-ka. Ty ostatní věci si nechám. Jo, ještě nůž. Ještě ukaž to, co máš tady pověšený na tom batohu. To já si myslím, že by taky Leroskou mohlo inspirovat. Nenosím ho po boku, protože mi tady utrhlo tohle, jo. Ale jinak ho mám furt u sebe. Ještě ukaž ty, jak to máš na tom batohu, jo. To si myslím, že to je... Abych mohl chodit tady v tom ledu, tak mám tadyhle špunty, jo. To se přidělá na botu. Je to skvělý. Nekloužete. Tak jo, díky moc. Tak, máme nějakou otázku na Mikuláše. Jo, kapán, já bych se Mikuláši zeptal, já to taky povídal, já tady tady a říkal, což já taky povídal, že v demokracii říká tyranie. A vychovávat svoje děti v tom nejlepším slova smyslu, protože Pavel Oliva, který prožil koncentrační tábory, taky nedávno zemřel, člověk, který byl vystudovaný klasický filolog, tak jsem si s ním právě o těchto věcech povídal, o tom střídání období demokracie a období tyranie, tak on říkal, no, to my ale všechno už přece víme, jak to tenkrát bylo. A chodilo.
Ono totiž ti králové si museli to království vybojovat. To byly války, protože se zbouřily té tyranie, zavedli demokracii, protože potom, řekněme, delším období, různě dlouhým období míru a prosperity a demokracie, tak přišly jejich děti, které byly natolik zvyklí a zhýralí, že nakonec tu demokracii úplně rozervali a bylo jim jedno a z toho vznikla situace, že zeslábli natolik, že byli přepadeni, vznikla prostě zase tyranie a zase prostě pak zase přišla vzpoura a pak se to prostě začalo opakovat. Takhle mi to vyprávěl Pavel Oliva. A já si myslím, že liberální demokracie, kterou prožíváme dneska, je jediný a opravdu nejzajímavější model soužití, který ukázal na 100 letech, že funguje a je to nikoliv etapa v lidském pátrání po tom, jak udržet to společenství, ale jediný způsob, jak žít v míru a svobodě. A průšvih je, když si to právě naše děti nebo my sami přestaneme uvědomovat a nebudeme připraveni se bránit. Víte, jaká výhoda je v tom Rusku? Tam se, já nevím, nechci to prostě přehánět, nejsem žádný hysterik, ale přece jenom jsem si tam všimnul, teďka jak vedou tu válku na Krymu, v tom Luhansku a tak tam ti lidé říkají úplně příšerné věci, ale jsou schopní za ně položit život. To je věc teda, která si člověk uvědomí, že ať říkají prostě příšernou jako věc, tak mají něco, za co by byli ochotní položit život. To, když se zeptáte dneska kohokoliv, možná kdybychom tady udělali nějakou anketu, za co bychom byli ochotní položit život. Opravdu vážně jako jít a položit život za něco, tak kdybychom měli být opravdu, tak mám strach, že bychom z toho dost couvali. No. Tak myslím si, že musí generace vědět, za co bojuje, co hájí, čeho si váží, jak to chránit. No, těžko říct. Je to obecný, ale opravdu nevím, jak. Po zbylu se jmenujeme, což znamená po válce. Jmenujeme se, jak zní ten latinský citát? Primo cogite post quebellum, tuším, ano. Nejdříve mysli, potom bojuj. Takhle to nějak je dost staré, prastaré, moudro všech válečníků a šermířů. Prostě nejdřív si promyslet, jak já zaútočím a pak to provedu. A nechovat se bláznivě, ale vědět, co dělám. Takový ten citát, který se často opakuje, že prostě kdo nezná svou minulost, je odsouzen k tomu jí opakovat. Do jaký míry máš pocit, že jsme vlastně, do jaký míry si vlastně tu historii idealizujeme? Máme tendenci opravdu jako zapomínat dneska v nějakých časech, které jsou, řekněme, klidnější. No, myslím, že paměť funguje strašně zvláštním způsobem. Ona spoustu věcí vytěsňuje, na spoustu věcí z vašich nehezkých raději zapomeneme, nebo zapomínáme. To je docela přirozená věc. Problém je, když si ta společnost něco opravdu tabuizuje. A to se nám do jisté míry tady těch 27 let dělo, nebo děje. Možná se to proměňuje a ten proces toho proměňování jsme si pojmenovali takovou frází a pod tou frází si všichni představujeme trochu něco svého. Ta fráze zní vyrovnávání se s minulostí. A pod tou frází si ale můžeme představit něco velmi konkrétního,
Například, že odsoudíme a zavřeme do vězení všechny ty zločince, kteří prostě ty politické vězně mučili, kteří týrali lidi, kteří skradli, kteří vraždili a tak dále. Jo, to jsou prostě konkrétní trestní činy, které dělali. Oni se samozřejmě můžou zaštiťovat tehdejšími zákony, že jednali v rámci nebo dokonce pod nějakým rozkazem a tak dále. To už víme od norimbeckých procesů, že tohle jim nepomůže. Také víme, že právě lidská práva jsou nadřazená všem zákonům. Nacista i komunista si může udělat jakýkoliv zákony. Ale pak, když porušuje lidská práva, to znamená právo na svobodu, právo na svobodný projev, právo na majetek, tak se dopouští zločinů proti lidskosti. A to je prostě mezinárodně stíhané. No ale to jsme jaksi nestihli, nebo se nám to prostě nedaří. Měli jsme tady institut, respektive policejní orgán UDV, který prostě to zmatlal. Jo? Všichni to vidíme. Soudci, který mají velmi často, jo, to nedávna měli, teďka už začíná pomalu převažovat ty mladší, ale do nedávna stále prostě jsou to bývalý bolševický kádry, který jednoduše prostě tyhle věci házeli do koše a vždy využívali jaksi takových obezliček a tak dále. Ale myslím si, že nejvíc jako škody vlastně, nebo myslím, že to bylo asi tak půl na půl, že ten UDV prostě nebyl schopen dotáhnout ty konkrétní kauzy. No, ale vyrovnávání se s minulostí, ale můžeme pojmout i velice osobně. Právě tak, jak jsem už tady naznačil, že se můžeme ptát sami sebe, jak bychom se zachovali my v takových situacích, jako se chovali naši rodiče, nebo byli v takových situacích naši rodiče, že se našich rodičů klidně ptáme, jako proč byli ve straně, nebo jo, nebojíme se jaksi sami sebe, sami na sebe prostě klást nějaké vysoké etické morální řekněme prostě nároky. No. Díky moc. Tak už máme čas ještě na 2-3 otázky. Tak máme nějakou otázku na Mikuláši. Miky, my budeme mít na brněnském semináři paní Věru Susnerovou. Si možná vybavíš, paní, která prošla gulagy v Sovětském svazu a ty příběhy jsou neskutečně silný. Možná, že už jste o tom tady mluvili, já jsem chviličku byl mimo, ale jak se ti to poslouchalo, nebo jako to přece je strašidelný kolikrát? Zrovna paní Sosnarová podle mého soudu v některých věcech lže, jo. Protože to, co říká o některých svých zážitcích z toho gulagu, tak máme něco přes 150 lidí natočených z gulagu a o tomhle opravdu nikdo nemluvil. A také, řekněme, máme i jiné pramené věci, které trošku spochybňují. Na druhou stranu je naprosto nespochybnitelné, že jí prostě tento stát neochránil, že opravdu jí Sověti odvlekli před zraky českého četnictva, před zraky všech sousedů a prostě jednoduše uvrhli do pekla, které si prostě nikdo z nás neumí představit. A to, že vlastně o tom začala vyprávět až teď, je to opravdu až po smrti svého manžela, tak to člověk vlastně dokáže pochopit, protože ji mnohokrát znásilnili, mnohokrát ji ublížili po té ženské stránce a nicméně v některých věcech opravdu trochu přehání, no. Ale je to teda hrozný, že vlastně stát si neví rady, jak tu dámu odškodnit, protože já se domnívám, že opravdu si zaslouží za ty, kolik byla asi 16 let, 19 let, no. 19 let prostě byla vlastně držena v Sovětském svazu proti její vůli. Jedno kde, jestli prostě to byl lágr, nebo kolchos, nebo sovchos, prostě jednoduše proti její vůli prostě drželi v Sovětském svazu. A dostala se sem teda mimochodem jakýmsi výměným pobytem. Hrůza je na tom to, že stát ji nedokáže prostě vlastně jaksi zaplatit ty léta, které odpracovala tím nejotročtějším způsobem. A mimochodem je to hrůza, to, co vlastně víme, nebo vidíme během druhé světové války. Lidé prostě přihlíželi utrpení a násilí páchaný na sousedech. Když se to netýkalo mojí rodiny,
tak jako kdyby se nic nedělo. To byla vlastně většinová společnost, která zklamala jak za komunistu, tak právě za druhé světové války. Což je taky do jisté míry pochopitelný, člověk se snaží uchránit jenom to, co, za co nese vlastně odpovědnost. Ale ukázalo se, že se to prostě strašně nevyplatí. Až teď, když jsi zmínil, že si v některých věci opravdu jako vymýšlí, jo, jak často se vám to vlastně jako stává, jo, že u toho pamětníka odoletuje, že si vymýšlí. Ta metoda, kterou používáte, myslím, se tomu říká jako orální historie, vy, myslím, často o sobě říkáte, že vlastně nejste jakoby vědci, ale spíš publicisti, možná že spíš vlastně než vědu dělat, jako byste dělali novinařinu. Jak vás třeba vnímá ta jakoby vědecká komunita historiků vlastně? Já si nemyslím, že historie je věda. To je podle mého omyl, my žádné mikroskopy nepoužíváme například, jo. Ale myslím, že právě novináři jsou nepostradatelnou součástí toho historického bádání. Jo. A mnohdy máme řekněme i přirozenější schopnost dohledávat řekněme takové zdroje, které novinář nebo historik většinou příliš nechce použít. To jsou právě ty orálně historické prameny. Novináři samozřejmě toho využívají velmi často a naopak mnozí novináři zase opomíjí ty písemný a jiné prostě historické materiály. Ale v Postbellum se opravdu snažíme využívat maximálně co možná nejvíc těch zdrojů. A zrovna ten příběh tý paní Sosnarové, tam prostě já neříkám, že je to... Já si myslím, že ta paní prostě vědomě přehání v některých momentech. A bavil jsem se o tom i opravdu s lidma, kteří se leta letoucí zabývali jejím příběhem. Na druhou stranu tím v žádném případě nechci snižovat to, že si zaslouží, řekněme právě, státní podporu a respekt. A je to nesmírně teda důležitý příběh. Ty pamětníci málo kdy výslovně lžou, ale jak jsem řekl, sem tam přehání. No. Něco vynechávají. To se snažíme dohledávat třeba v dokumentaci archivní. Zaplať pámu za to, že nám ústavní soud teď v tomto týdnu nezrušil odstavec archivního zákona, který nám toto svobodně umožňuje. Že díky tomu můžeme získat celý nezačerněný svazek a za tím člověkem prostě jít a ten svazek mu ukázat. A on mnohdy si vybavuje naprosté detaily. Pamatuju si, kdy mi ten pamětník detailně popisoval díky tomu archivu, jak ten výslech probíhal, jaké prostě nátlaky ten policista používal, který se tam samozřejmě neobjevili. Bylo to jenom v podobě, že on si podtrhával části výslechu potom, na které on začal stavět ten konstruovaný případ. No, tak s pamětníkama je to někdy těžké, někdy je to báječné. Díky moc, tam jsem viděl zvednutou ruku ještě. Nestálo by teda za to, Mikuláši, že byste se pustili do těch bílejch Rusů, vůbec do historie, jak si té pomoci Masarykovi a ono to souvisí s legionářema, že ono to souvisí s celým tím příběhem a teď, když máme ten předvečer slavení 100 let republiky a začalo to Kerenským, začalo to vlastně dohodou mezi Masarykem a Kerenským, že jo, teď nějak za pár dní Kerenský před 100 lety teda udělal ten převrat, vlastně takovou francouzskou revoluci v Rusku, akorát, že to nevydržel. Není prostě tohleto, já mám pocit, že tam by bylo strašně moc poučního pro nás, pro tu naši situaci, v který jsme dnes, že ta situace je velmi nestabilní. Znáte nějakého pamětníka? Jako z toho Bílýho Rusa? No já můžu říct, že jsem mluvil s jedním, který před vlastně 14 lety zemřel, nebo 13 lety. A to byl poslední, skutečně poslední jako člověk, který o těle věcech mohl vyprávět jako z té první ruky. To byl Alois Vocásek, legionář od Zborova.
Jo, a nejde to teďka nějak, no tak můj děda byl taky ten legionář, který jako se pak vracel přes ten Vladivostok, ale ten zemřel už před 50 lety, ale vy tady nemáte nějaký nashromážděný materiál nebo něco k tomu, tomu období jsme se... už, to bylo na vás mimochodem. To byla na vaší generaci vyspovídat legionáře a první republiku. My jsme ji prostě stihnout nemohli. Já jsem začal před 15 lety a to opravdu žil už poslední legionář. To. A ti lidé už... Máme natočené opravdu příběhy lidí, kteří se narodili nejstarší 1917, 1916, 17. To jsou vlastně nejstarší. No, já vám můžu říct akorát jedno jméno, pan Netopil, který dlouholetý předseda prostě... Který se zabývá tou legionářskou otázkou. A je odborníků, je tady spoustu, ale pamětníků už nikdo. No, jako pro tu orální historii to už asi ne. No, no tak jestli byste se na tím zamyslel, protože já si myslím, že to je jo, ten příběh toho pádu Ruska. Jo. Všichni jsme ten dějepis nebo tu občanskou výchovu měli, ještě my teda ještě v tom starém režimu, ale tam se to strašně jako překulilo, jako od toho února do toho října, ale prostě to jsou strašný příběhy, stejně jako mezi tím 45. a 48. tady, to jsou, já si myslím, že to jsou klíčové momenty prostě. Mochrem Alois Vocásek, ten poslední žijící legionář, byl za druhé světové války vlajkař, to znamená člověk, který kolaboroval s nacistickým režimem, přímo nebo nepřímo. Tak jo, Mikuláš, já ti moc děkuju, že jsi dorazil mi na závěr vždycky, když se takhle bavíme. S těma různýma lidma, kteří prošli scoutingem něco zajímavého dělali, tak pokládáme vždycky tu samou otázku. A ta otázka zní, co bys popřál scoutům do příštích 10 let? No, aby až je zakážou, tak aby to nevzdávali. Tak to byl Mikuláš Kroupa. My moc děkujeme za skvělý publikum, záznam z dnešního večera i z těch ostatních skautských vizí najdete na webu Skautského institutu anebo v knihkupectvích knížkách Skautská vize. Tak mějte hezký večer a zase někdy na viděnou.